31. ledna byla slavnostně otevřena optika v Husově ulici číslo 495, pan doktor Dale a zdravotní sestra Miluše Javůrková. Nechyběl ani mechanik optických přístrojů Jiří Maruška, který v této provozovně seřizoval všechny optické přístroje a zařízení. Stěhování a adaptace nových prostor nebyla jednoduchá, ale výsledkem je velmi pěkná, vkusně vybavená provozovna. Vedoucí optiky paní Věra Řezničková i optička paní Květoslava Pšánská se snaží co nejlépe uspokojit požadavky všech zákazníků. Výběr očních rámečků je skutečně bohatý. Obě pracovnice vám také rády a trpělivě pomohou vybrat ty nejvhodnější rámečky pro vás. Ale nechybí zde ani sortiment slunečních brýlí a celé řady dalších optických pomůcek. Stejně tak si zde můžete nechat brýle opravit nebo odborně vyčistit.